Drazí přátelé, vítám vás ve vašem novém rekreačním sídle, anebo třeba u výhodné investiční příležitosti. Jmenuji se Jakub Žižka a tohle jsou apartmány v Černé v Pošumaví u Lipenské přehrady. Bytový komplex, nacházející se bezprostředně na břehu Malého Lipna, v třípodlažních bytových domech s typicky lokální architekturou nabízí škálu z brusu nových apartmánů o dispozicích 1KK, 2KK i 3+KK. Zdejší klidná lokalita je unikátní nejen přímým kontaktem s chráněnou šumavskou přírodou a možnostmi aktivní rekreace na břehu jezera, ale i bezprostřední dostupností služeb a občanské vybavenosti Černé v Pošumaví. Na Lipně sezóna nikdy nekončí. Zdejší okolí nabízí nekonečné možnosti trávení volného času. A to ať už jste nadšení sportovci, příležitostní turisté, či jednoduše lidé, kteří si potřebují odpočinout a načerpat nové síly. Stezka korunami stromů, bobová dráha, lyžařský areál, akvapark, Lipenská nádrž, Boubínský prales, Plešné jezero a takto se dá pokračovat takřka do nekonečna. Obec Lipno nad Vltavou je od vašeho apartmánu vzdálena zhruba 15 minut autem. A nebo si jednoduše sedněte na loď a nechte se sem unášet po hladině. www.lipno-byty.cz. Stačí mrknout na tento web, vybrat si apartmán, který vám vyhovuje a zavolat mi. Těším se na vás.